Soused na souseda kývl zpoza plotu a pak přál mu, ať má dobré dny. A slaven byl ten, kdo měl kliku, a kdo měl smůlu, dostal polívku. To bylo mé město na konci duhy. Ne poklady a hrnce zlata, jen poníci, co myslí na kamaráda. To bohatství je mít dobré druhy, tak vznikla v Nadějově ta správná parta. Tak šly dny v městě na konci duhy. Na počest města děda slavnost naplánoval a chtěl, ať pořádá se každý rok. A pek se dort na patra, každý tančil hop a skok. A nikdo nenapsal úlohy, to gól byl v městě na konci duhy. Děda věřil taky na duhový generátor, ten vynález, ten uměl nebe v obraz proměnit. Tím nám připomněl, jen ať jsme pyšní na to, že světlo nad temnotou umí vždycky zvítězit. Děda předal žezlo tátovi a on mě, teď já měl stvořit nebe duhové. Mé srdce smálo se a město bylo vděčné za stuhy. Já věřil, že nikdy nepřijde ten den konce duhy. Pak ale ploty kolem zahrádek rostly, soused pro souseda nehnul kopítkem. Nám pohody čas tak utek, a kde komu zbyl jen vztek, tou změnou trpěl jsem. Já o slavnosti slavné snil a plánoval jsem hned mít duhu 100krát větší, tu mohl by každý vidět. Ale takhle velké kouzlo ten dědečku přístroj ne a nezvlád. A já tu duhu zničil tenkrát nakonec. Tak město mé, to pony město vážně vidělo bezbarví konec duhy.